Jak jsi to dokázal, to jsi se jako naučil? Teď jsi to tady odvykládal, jak to umíš? Nevím, teď jsem se na to podíval, takhle jsem si něco jako... Biopaliv, biosložky, pohonej hmota. Aby měl koncert. Aby měl bavíš koncert. To je koncert, tenhle koncert. Tady to jede, tahle země. Větší investice si vyžádá dopravní infrastruktura, ale doprava a mobilita je krev hospodářství. Když nemůže proudit, nemají svaly, a mozek dost kyslíku. A takhle bychom to měli říkat. Samotné automobilky už výrobu spalovacích motorů tlumí a orientují se na budoucnost. Já si myslel, že tam vlastně bolo. Bohužel to ale neznamená, že každá domácnost bude mít robotizovaného sluhu. Cože? Robotického sluhu. Takhle daleko ještě nejsme. Jasně, jo? A on šel ještě dál. Tam šel. Jo, on šel dál, prošel tím sálem a šel dál, šel furt dál a dál a táhnul do... Co? To je dobrý. Dobrý den. A teď tam bude ten filmarský trik, tam nebyli? A pak tam byli. Jo. V knize O čem sním? Elektrobooku je to stránka 100, v tištěné verzi 135. A nebo obráceně. Ne, co máme na hlavě, že jo, Ivane? Jo. Jo! Pravdu máš, pravdu díš, ještě jednou. Pravdu díš, bratře, pravdu díš. Obojí je špatně. No to je rozhodně obojí.